Třetin vteřiny se umístili Jan Bednář, táta a syn. Na druhém místě skončili Richard Bílý a Jiří Nespěšný s diferencí 688. Třetí byli Petr Verbík a Martin Panáček s diferencí 867. No a to už nám na stupeň nejvyšší. Vystupují Jan Bednář, oba dva Honzové, táta a syn. Na druhé pozici Richard Bílý a Jiří Nespěšný. A na třetí Petr Verbík.